pracovitost, velká kreativita. On je myšlenkově velmi rozvinutý člověk, má spoustu nápadů a nebojí se je realizovat v laboratoři. O tom, že věda a vývoj, který kolega Macar dělá, je velmi zásadní, svědčí i to, že na podzim loňského roku získal ERC Starting Grant. Ve svém výzkumu se zabývám strukturováním povrchů kovů pomocí elektrochemické analyzace. On sám se velmi zásadním způsobem podílel na vývoji unikátních metod syntézy nanotrubic oxidu titaničitého. Tyto nanotrubice oproti jiným nanomateriálům mají specifické a unikátní vlastnosti a mají taky celou řadu aplikačních možností. Tento materiál se především používá pro výrobu solárních článků, ale nachází uplatnění i v jiných oblastech, jako je biomedicína, fotokatalýza nebo příprava nových kompozitních materiálů. Má obrovskou šanci teď to tady rozvíjet do těch jednotlivých detailů, hledat jednotlivé průmyslové aplikace. Je tam celá řada možností například pro využití těchto trubic pro řízené uvolňování léčiv nebo třeba pro přípravu katalyzátorů. Takže určitě ty trubice mají co nabídnout. Možná aplikace jeho výzkumu je úžasná a blíží se to s vědeckým snům. Materiál, k jeho syntéze on tak významně přispěl, slouží při přímém solárním štěpení vody. Pomocí slunce se na materiále, o kterém jsme mluvili, voda přímo rozkládá. A rozkládá se na kyslík a vodík. Pro nás je zajímavý ten vodík, protože to je palivo budoucnosti. Proti tomu veškeré benzíny, oleje, nafty blednou. A ten vodík se dále uchovává. A to je ten obrovský potenciál té metody. Na chemii mě fascinuje ta možnost neustále vytvářet nové a nové látky a materiály. A přitom všem platí určité zákonitosti, zejména ty termodynamické. O nich se můžete opřít, přitom máte pořád určitý stupeň volnosti v tom vytvářet nové a nové věci. A to je podle mě naprosto zásadní a to je to, v čem je ta chemie fascinující. Já mu k tomu velice blahopřeji, přeji mu úspěch při řešení toho projektu. Jeho Hirsch index má hodnotu 50. To je pro badatele, který ještě nemá 40 let, mimořádně vysoká hodnota. On se tak řadí mezi 5 nejlépe citovaných dospělých vědců v této republice. Jako malý kluk jsem si představoval budoucnost jako procházku krásným vodňavým sadem, do něhož se vrátím ze svých cest letadlem, které pilotuji. Realita je ale úplně jiná. Musím hodně pracovat svojí hlavou a svýma rukama, abych v tom dnešním světě dokázal přežít a abych v něm měl svoje místo.